Několik lidí se mě během léta ptalo, jestli si do svého podcastu budu zvát i běžné rybáře a nejen samé známé osobnosti. Vyslyšel jsem tudíž jejich přání a učinil jsem tak hned v tomto díle. Zbalil jsem si své pruty a zajel jsem za jedním známým rybářem za Písecká humna, na Kořensko. A jako by už se to při mém natáčení stávalo pravidlem, můj mikrofon opět pronásledovaly cvičné lety stíhaček, což na záznamu bohužel nelze přeslechnout. Ovšem i tak se od hosta dozvíte mnoho cenných rad a 40 let rybářských zkušeností na kořenské vodě, která je součástí Vltavské kaskády. Dobrý den, tady je Jakub Hladký a vítám vás u poslechu rybářského podcastu Rybo.cz. Sponzorem podcastu je firma Brillo Team, výrobce webů a poskytovatel služeb internetového marketingu a SEO. www.brillo.cz. Za jubilejním 10. dílem mého rybářského podcastu jsem s mikrofonem vyjel za Písecká humna a dojel k Týnu nad Vltavou za rybářem, s ním jsem si zatím jen psal po Facebook Messengeru a ačkoliv jsme se dosud nikdy neviděli, mám někdy pocit, že jsme starý přátelé. Tondu Barnáše na Facebooku znáte spíše jako Antonína Barnase a já jsem s žádostí o rozhovor oslovil proto, že je jedním z mnoha rybářů, co tráví svoji dovolenou na rybách. Což se možná zdá běžné, protože mnoho rybářů tráví svoji dovolenou na rybách, jenže Tonda tráví u vody celý měsíc. Přesně. A to už zase tak běžný není. Ahoj Tondo, vítej v mým podcastu. Ahoj, vítám, jsem rád za tady ten rozhovor. Takže začneme tím, že většinu času, jak tady řekl Jakub, trávím na Kořensku. Dalo by se říct zhruba tak těch 150 dnů ročně. Dříve jsem jezdil i na jiné revíry, ale prostě Kořensko mi přirostlo k srdci už jenom z toho důvodu, že tady je těžce chytatelná ryba a o to víc každá ryba, která se tady uloví, víc zařeje u srdce a potěší. A nejedná se jenom o trofejní ryby, ale jsou tady skoro všechny druhy ryb, které vůbec u nás žijou. Mm-hmm. A i malá ryba, jako je třeba sejn, plukice, tak prostě potěší. Jako zrovna velký kapr a tak dále, co se týká tady těch ryb. Zkouším tady spousta způsobů od kaprařiny, muškařinu, přívlač, jo. Pak tady zkouším hodně rád třeba schytat na mlaskačku. Na to tady jdou hlavně dravý ryby, jako je bolen. Jo, což plno lidí nezná, protože si myslí, že bolen se živí výlučně jenom rybou, jo, není to pravda. Ten bolen se dá tady dobře chytat i na koule a jsou tady trofejní boleni. Dokonce se mi podařilo chytnout jednoho z největších bolenů v České republice. Dostal jsem to zlatý odznak od Českého rybářského svazu, ocenění, peníze, poukaz na nákup akvazony. A pak se tady věnu, hodně mám rád teda způsob chytání bolonka, které je zajímavé tím, že mi umožňuje chytat přímo pod nohama u břehu. Takže veškerý návazec, splávek, všechno mám pod špičkou prutu. A pokud jsem úplně potichu a klidně nalákám si tu rybu, tak není tady problém mít třeba ve 3-minutových intervalech záběry a ryby. Co se týče ryb, tak hlavně je to bílá ryba, jako cejn, plotice, paroustev, jeho z těch ušlechtilejších ryb, která tady ulovit často lín, ty malí kapříci. Když najede hejno, nasazují se pstruzy duhový americký, tak ty se dají tady taky lehce chytat. Ale jak říkám, jo, jsou to hejnové ryby, které prostě projíždějí a člověk musí trefit celý to hejno. No, pěkný úvod, Tondo. Já jenom tady slyším, asi z nějakého důvodu můj mikrofon přitahuje stíhačky, protože když jsem naposledy natáčel s Karlem Niklem a s Jirkou Skopek s Majerem, tak jsem byl u Kolína a tam je blízko Čáslav, tam stíhačky lítaly a teď nám nad hlavou proletěl Albatros. A to je taky tam odtaď, jo, oni to sem mají samozřejmě kousek, ale že asi kdykoliv zapnu mikrofon, tak prostě musí ty stíhačky z nějakého důvodu přiletět. Ale ty jsi se rozpovídal sám na začátku, ale já mám úplně jinou, elementární otázku, jo. Proč chytáš ryby? Ryby chytám z toho důvodu, že to beru jako relax a začal jsem ryby chytat někdy, když mi bylo nějakých 5-6 let, takže dneska je to skoro 40 let, co chytám ryby a věnuju se od malička rybám a veškerá moje rybářina
začala na Berounce a vzniklo tím způsobem, že jsem měl rád přírodu, chodil jsem kolem přírody a viděl jsem rybáře, jak tam sedí, jak tam mají kempy, jak je to tam skvělý, tak jsem tam poprosil tenkrát o kousek kvasce, jeden háček. Samozřejmě jsem nevěděl, co na to napíchnout, dal jsem na to kousek chleba a to byla moje ryba, co se mi povedlo, tak plkice. A od té doby mi to přirostlo k hrci a tak nějak plus minus těch 40 let se věnuju rybařině. Pěkný. A Kořensko je tvůj domácí revír? Tak by se dalo říct, že je domácí a vlastně zbytek života, co chytám ryby, protože jsem měl mezi tím tak nějakou pauzu, tak čistě jenom Kořensko, jezdil jsem po celé republice, ale Kořensko mi přirostlo k srdci z toho důvodu, že to je strašně těžký a složitý revír. Prostě ta ryba, jo, dalo by se říct, kdo to tady nezná, tak je těžce ulovitelná, i když je to tady zarybněný velice dobře, jak říkám, skoro všechny druhy rypery jsou. No ono dlužno podotknout, co jsme neřekli na začátku, že my teďko sedíme tady na břehu, ano. Ty máš nahozený svoje pruty, já mám nahozený svoje pruty, a možná je teda slyšet ještě tamhle i ta silnice, to je možný, taky to uvidíme až na té nahrávce samotný. Takže sedíme tady přímo u téhle vody a už si se o ní hodně rozpovídal. Je tady za tu tvojí rybářskou, za ty 4 dekády vlastně, co jsi říkal, máš nějaký svůj rybářský vzor? Je tady někdo v okolí takovej? Tak jako přímo v okolí by se dalo říct, že tady je pár lidí, který jsou jakoby moje vzory, ale spíš jako ten vzor, koho bych mohl uvést. Tak... Nebo jestli je tady nějaká taková ta místní vidra, jo? Ten starý pán, co prostě umí chytit každou rybu, zná tady každý kořen, každý kámen. Ano, jsou tady takový lidi, není tady tady moc, dalo by se spočítat ty lidi asi na prstech jedné ruky, takže mám takovýhle lidi, nebude teda jmenovat, ale opravdu jako to jsou lidi, kteří přijdou na tu vodu a dokážou si chytnout tu trofejní rybu bez problémů, by se dalo říct. Jo. Samozřejmě svoje věci, co oni dělají, tak nikomu nevypráví, neříkají, mají to v tajnosti, jo. Ale sleduje jejich fotky, takže vidím, že opravdu to jde a že ty lidi umí. Jo. Co by se týkalo dalších lidí, znám tady plno lidí, kteří tady chytají třeba přes 50 let na tom Kořensku, s kterýma se tady bavím o rybách, třeba vezmu třeba z lína, který se dneska uvádí, že to je strašně vzácná ryba, na Kořensku lína je hodně, pravidelně se sem nasazuje, ale problém je v tom, že většina rybářů chytá daleko od břehu a zrovna ten lín je ryba, která je přímo u břehu. Takže já když si vezmu tu bolonku a chytám na to červíčka nebo kukuričku do těch 2, maximálně 3 metrů od břehu, tak pro mě je to lehce chytatelná ryba. Dělal jsem tady pár rybářských výprav a dokonce se nám stalo třeba v loni, že jsme si v těch vlovů lína dělali tady závody. A za ten týden, nebo 14 dnů, tak jsme jich tady chytili nějakých 15 kousků. A nebyly to jenom malý líně. Takže opravdu dá se ta ryba přelákat a dá se tady chytnout. Chce to jenom prostě být strašně v potichu a chytat pod nohama. Nic víc. Hele, když už si teda zmínil, že tady chytáš takhle u břehu, my tady máme teďko před sebou nahozený pruty, ty máš ve stojanu pípáky, bojlíš tamhle někam daleko od břehu. Jaký je ten tvůj nejoblíbenější styl chytání? Můj nejoblíbenější styl chytání jsou dva, ale na prvním místě v létě tak je to bolonka. Chytat na spláveček, jo. Protože já chytám i v noci, to mám úplně nejradši, takže splávek, abych ho viděl, tak si osvítím chemickým světílkem, takže není problém, což moc lidí nezná, že se dá i tady u toho stylu rybaření prostě večer a je to všechno krásně vidět. A druhý způsob, co mám rád, tak je přívlač a na Kořensku je to výjimečný tím, že vlastně Kořensko jako vodní nádrž má několik úseků, že by se dalo říct prostě od Parmovýho, Tichýho, jo, prostě nahoře je proudná voda, jsou tam jezy, jsou tam proudy, pod přehradou jsou peře, kde se smí chytat. Podle určitého povolení těch 100 metrů, odkde se hráze, až na spodek Kořenska, kde je hlavně cejnový pásmo, kde se vlastně nachází ryba, jako je hlavně sumec, candát, štika, cejn, kapr. Prostě je to takhle rozdělený. A na horním úseku zase osororedky, padoustve, pstruh, mník, jeseter a další takové ryby, co mají radši tu vodu, která víc teče. Takže je to tady hodně, hodně takový pestrý. Je to pestrý. Na to, že ano. To není žádný super obří veliký revír vlastně, tak je to tady krásně také rozdělený, hezký. Hele, a s těma chycenýma rybama bereš je? Jíš ryby? Ryby jím, ale hrozně málo, protože jsem líný je kuchat a připravovat. Takže to znám. Moje zásada je taková, že většinou rybu si kupuju, ale neodmítnu, když si chytnu třeba z 2 kapříky za ten rok, tak to neodmítnu, ale když už si vezmu rybu, tak hlavně kterou si vezmu, tak je cejn, protože jsem zjistil, že
podle mýho gusta teda, tak řeknu, že Cejn má lepší maso než kapr, jo? Ale na to má každý svůj názor. Jo? Takže občas si vezmu toho Cejna, dvakrát, třikrát do roka si vezmu kapra, anebo někdy do rodiny, že ho daruju. Jinak si ryby naberu. No a co děláš v takových těch obdobích, kdy se jako fakt chytá špatně, jo? Leden, únor? No, řeknu to asi takhle. Seš takový ten, co trpí doma, čeká, až bude teplejc, nebo na škodě? Tady je problém na Kořensku takový, že já chytám celoročně, protože Kořensko na horním toku nezamrzá nikdy. Uh-huh. A pokud není vysloveně 20 pod nulou, tak se vynevuje rybařině celoročně a jedno, jestli je léto, anebo leden, únor. Prostě tady to není problém, jo, na tady tom revíru. Spodní úsek většinou zamrzne v zimě, ale ten horní pod Němčovickou přehradou nebo jezem, tam je dobrý chytání v zimě. Možná hodně lidí to tam zná, protože setkal jsem se tam kolikrát po novém roce, že tam bylo plno rybářů, kolikrát více v létě, a třeba snad tu jednu jako rybařinu, jako je feeder, tak se dá opravdu zachytat jako v létě. Nejsou to velké ryby, zase jsou to malé ryby, jako jsou třeba splokice, cejni a další podobné druhy, ale prostě ta ryba žere vysloveně i v zimě. Není pravda, že prostě ta ryba spí a nežere. A to samý u kapra, dá se tady chytat taky celoročně v tom proudu. Ještě mi řekni, tady na tom Kořensku, víš se tady o nějakým třeba velkým kaprovi, nebo o nějakým sumcovi, nebo o nějaký velký rybě, která se tady chytá opakovaně? Tak nevím přesně, jestli o sumcovi. Samozřejmě sumci se tady chytají obrovský. Díky tomu, že se tady lovili sumci ve velkým, tak se to muselo omezit. Co se týče kaprů, tak asi, jako mě osobně se to podařilo, že jsem chytil kapra dvakrát nebo třikrát. Jestli je tady nějaký úplně obrovský, který jako je už poznaný podle fotek a ulovil se znovu, to říct nemůžu, to nevím, ale u těch menších ryb, jako je kapr, tak se mi stalo, že jsem ho ulovil třeba stejnu dvakrát, někdy i třikrát. To se mi jako opravdu stalo, jo. Ale jinak tady, ještě co tady je velká ryba třeba, tak to se týká štik. Ty, co to poslouchají, tak asi ví, že se tady chytí velký rekordy štiky nad 20 kg. Jo, tak ty jsou tady takový známý. Štika nad 20 kg? Ano, ano, chytí se tady. Jo, je to tady rekord, jo, samozřejmě se tady chytí větší, ale to už je o trošku vejš, to jsou Měvkovický, vlastně nahoře Měvkovice, ale tady vlastně, co se chytla poslední a byla vážená, zdokumentovaná a vyfocená, dá se to dohledat na internetu, Kořenskou štika, tak ta poslední byla 20 kg. Panečku, to už je solidní krokodýl. Ale... Ano, je solidní, ale já věřím tomu, že tady budou i větší. Ale tady ta opravdu chycená, vyfocená, zvážená. Ale jak už jsem já naznačil v tom úvodu, jezdíš sem i na měsíční pobyt, jo? Ano, minimálně. No, co si budeme povídat, jako bejt měsíc u vody, to není vlastně vůbec žádná legrace, jo? Mně osobně už po 5 dnech to táhne domů, jo? Protože sice mám rybařinu hodně rád, u vody jsem hodně moc rád, ale pak prostě už se tak trošku taky těším do té civilizace, na normální koupelnu, na normální stravování a podobné věci, jo. Ale jak to tady vůbec děláš? Jak to tady vydržíš ten měsíc? Co hygiena, potraviny, nevím, tyjo, napájení telefonu, světlo, odpadky, jak to děláš tady? Takže to vysvětlím úplně jednoduše. U vody strávím třeba tady 30 dnů v kuse, tak jsem byl 40 dnů. Jo, co se týče jídla, je to dobrý, že to mám kousek do města, takže jídlo většinou mi vozí moje přítelkyně, anebo si ho objednám přes taxi, který mi ho sem doveze, zaplatí jenom cestu, jo, pošlu mu přes SMS, vlastně seznam, co potřebuji. To znamená, ten taxikář vyleze z auta, dojde do obchodu, tam mi to nakoupí a sem přiveze, jo? Ano, přesně tak, tady v týdně funguje. Většinou se to pohybuje kolem těch 50 až 70 korun. Je to tady v týdně na Vltavu běžná věc. Jo, co se týče třeba s vybavení, jakoby krmení pro ryby a tady to je tady v týdně další služba. Ta firma se jmenuje Zooveta. A ty to mají tak zařízený, že prostě zavoláte přímo do té firmy a ona vám bojlí, červy, partikl, cokoliv přivezou vlastně k vodě. Myslím, že do po celém Kořensku je to teda rozhoz asi 20 korun. Nad 1000 korun. 20 korun. 20 korun? 20 korun, že to je. Taky se to dá dohledat na internetu, co je ta firma. Pak vlastně na Vnívkovickou přehradu, tak tam se platí, myslím, že 40 korun dovoz
ale když je to nad 1000 korun nákup, tak samozřejmě ten dovoz je zadarmo, takže pro rybáře není problém si to... Pokud to jsou jako dostupný místa, nějak ano, autem ano, prostě. Ano, autem, jo, takže není problém, rybář tady bude chtít, něco se stane a místo týdne bude tady chtít strávit delší čas skýt a nebude mít krmení a nemůže odjet od řeky, kde má možnost, tak se to dohledá, zavolá a firma mu přímo všechno, co potřebuje na rybě, přiveze. Jo? To je paráda. Co se týče toho jídla, to jsme si řekli. Co se týče hygieny. No počkej, takže ty tady jako nemáš vůbec žádnou chladničku, nic takového nepotřebuješ. To já všechno řeknu, jo? Tady teď se jedná o to. Takže potraviny, to jsme pořešili. Tak jak se mi tady Jakub ptá na tu chladničku, tak někdy mívám a někdy mívám jenom ochlazenou tašku, kladicí, ale zase každý den si nechám vozit led. Jo, proto nepotřebuji jakoby elektřinu té ledničky a tak dále. Jo. Co se týče, tak tady máme houseboat, to máme zase plynovou ledničku. Jo, co se týče... To je tady uvnitř toho houseboatu, ty vlastně to můžeš... Jo, jasně, ty jo, to využíváš. Takže tam je lednička. Ale když se bavíme, tak vlastně o tom vyvakování. Jo. Co se týče hygieny a dalších věcí, tak třeba začneme tou hygienou. Tak to jsem si koupil normálně vak z prchu, kam prostě si nechám převést autem sem kanistr vody velký. Jo, ten vak se naplním. A asi to znáte, dá se to koupit za nějakých 500-600 tamhle někde v Lidlu, takže to je hygiena. Co se týče... Počkej, co s tím vakem, to je jako ten černý, co si pověsíš ano, a ono sluníčko ten... nahřeje, jo? Tak, přesně tak, to je ten pytel, který ho vede hadice. Jo, nic víc, je to jednoduchý, je to skladný, jo, a pokud člověk má možnost si přivést tu vodu. A to plníš teda pitnou vodou, to nedáváš tam vodu tady když je, před náma? Když je čistá voda tady ve Vltavě, tak na to osprchnutí, tak buď se vykoupu v řece, anebo když je chladnější, tak si nechám ohřát tu vodu z té řeky, anebo si nechám přivíst, jo, protože to Kuřensko má opravdu čistou vodu, jo, není to zelená voda, takže jako na tu základní hygienu to není problém, jo. Co se týče potom toho WC, tak většinou, když trávíme tady takhle tu další dobu, jako základ je pro mě lopatka, jo. Bez lopatky bych jakoby na ty ryby opravdu nejel, jo, protože nejsem prase, jak některých to bývá, ale většinou si vykopeme velkou hlubokou jámu, kam vlastně chodíme vykonávat potřebu, jo. Pak se to zasype a prostě nikdo nikdy nepozná, že tam bylo nějaký suchý WC. Jo, takhle to tady řešíme, protože většinou na těch rybách třeba z nás je 6, 8, někdy víc, jo, takže by bylo špatný, aby každý s lopatkou někde koupal díru a tady to vykope se velká jáma, udělá se tam suchý záchod, než odjedeme, tak se to zasype a nikdo nic nepozná. Takže ty vlastně tady odsaď vůbec nemusíš odjíždět, všecko vlastně máš možnost, že ti tady někdo doveze, tak to je fakt úžasný. Ano, ale to mají tu možnost mají všichni rybáři, jo? Protože říkám, tady je kousek město a říkám, buď ten flet někdo polídá, ten člověk se dojede do obchodu, anebo si zavolá taxi a tento, pokud je to sem možný se sem dostat autem, tak mu to sem za těch 50 Kč přiveze. Jo? Což jako asi za mě možná docela jako, nevím jak je to třeba jinde u nás na Písecku, nevím o tom, že by tohle to někdo dělal, možná asi jo, seniori si můžou asi třeba využívají nějaký taxíky pro tohle, mě to teda nenapadlo u nás něco takového vůbec hledat, jestli něco takového existuje, než kvůli to, že já teda když jdu na ryby, tak jsem lodí odjetej někam, kam se dá dostat jenom po vodě, takže tam jsem vyloženě závislý sám na sobě, tam to asi nejde, ale to je opravdu zajímavý. Tady je takový výhoda na tom Kuřensku, že vlastně dalo by se říct nějakých 60-70% Kuřenska je možnost se dostat k té vodě téměř autem. Jo, pak jsou tady takový ty místa zaleskený skalnatý, kam opravdu se člověk nedostane jinak než lodí. Jo. Tam už by ten problém byl. Jo. Ale většinou tady, co já jezdím a na různý tady ty úseky, tak všechno lehce dostupný prostě automobilem. Jo, takže není problém prostě si zavolat, nechat si to dovést a říkám, ty služby jsou tady kolem tady strašně levný. Jo. Takže není to asi nějaká jakoby drahá pálka, takže když si někdo udělá nákup třeba na 3-4 dny a za 50 Kč to sem přivezou, tak to se dá. No, to je jasný. A ještě, my tady po levý ruce máme houseboat, v kterým jde spát asi, nebo viděl jsem tam uvnitř postele palandy. Vpravo tady je veliký bivak. Když se budeme bavit o tom bivakování, tak co jsem viděl, tak v houseboatu nespíš, takže si v tom bivaku. Jak moc jsi náročnej a jak moc vybíráš, nebo kolik jsi vyzkoušel různých lehátek, křesel a tak dále? Tak vyzkoušel jsem jich hodně, protože jak říkám, já trávím strašně času na těch rybách, takže už dneska nekoukám ani tak na značku, nebo kolik to stojí, jo. Snažím se vybírat většinou takový ty cenový relaci, která je dostupná každému rybáři. Co se týče lehátek, tak ročně vyzkouším tak 3, který mi pak funguje jako by další dobu a pak, když se mi rozbije to lehátko, tak si koupím to samé. Co se týče bivaku, tak to mám dlouhodobě, nevím, jestli teda můžu zmenovat značku,
No, klidně. Jo, takže co se týče biváků, tak velice jsem spokojený se značkou Grants Fishing. Nejsou drahý ty značky a mám vyzkoušenou prostě, že jsou dobrý jak do chladu ty biváky, na skladnost, na údržbu, ale vydrží i velký větry. Když fouká třeba z vichřice, prostě nepřízeň, počasí, všechno. Nemůžu si tuhle značku prostě vynachválit. Jo, je plno lidí, třeba který má jiný názor než já, ale já to mám otestovaný a jak říkám, nějakých 150 dnů v roce jsem v úřeky. Jo, co se týče těch lehátek, tam je to už horší. Zrovna nedávno jsem to taky řešil. Jo, je hodně firem, hodně značek, ale každý člověk jinak váží, je jinak vysoký, někdo je menší, někdo větší, tak tam jako to nemůžu doporučit, protože opravdu to lehátko, když se někdo kupuje, tak je nejlepší si ho vyzkoušet přímo na té prodejně, aby věděl, o čeho jde. Záleží, jak ten člověk chce dlouho jakoby být u té vody. Jestliže si koupím lehátko, na kterém budu jenom přes víkend, tak jedno, jaký to lehátko je. Ale jestli, že, vydrží, dá, že? Dá, ale jestliže si koupí člověk lehátko, na kterém bude určitě minimálně 14 dnů, tak tam bych už fakt doporučil na té prodejně, nebo známe, když má nějaký podobný, vyzkoušet si ho a vědět, jo, tohle si koupím, tohle lehátko tam stojí, protože není jenom o to pohodlí toho lehátka, ale jde taky, aby to lehátko dobře ventilovalo pod vlhkost, jo, plno lehátek, pěkných, jo, udržou chlad, což není dobrý, jo, je v nich zima, jo, pak vlhkost udržou, jo, a to jsou parametry, na co lidi nekoukají, ale oni koukají jenom, aby to bylo pohodlný, a pak zjistí, že v tom je strašná zima na tom lehátku, jo, tak na to si dávejte pozor, opravdu jako, mě to vyškolilo hodně ty lehátka. Ale a máš třeba lehátko letní a zimní? Já jsem věděl, jak se prodávají ty flísový, já si nedovedu představit, že si lehnu kdykoliv na flísový lehátko, já bych byl okamžitě spařený jak vrata od stodoly. No tady to je velice jakoby zajímavý názor, právě že když už si budu vybírat lehátko, tak si vezmu lehátko, přesně aby bylo takový, jak ty říkáš, ale aby mělo odnímatelnou madraci. To znamená, že v zimě se tam na madraci krásně hřeje a v létě voden dám. A je to paráda. Jo? Je to univerzální lehátko, jak na léto, tak na zimu. Ale musí mít tu odnímatelnou madraci. Jo? Pak není problém. Jo? A jsou to jedny z nejlepších lehátek. Hele, a na to, jak moc času trávíš u té vody, tak nemáš nějaký super speciální křesílko? Křesílko mám úplně obyčejný, z toho důvodu, že je strašně skladný. A většinou, co jsem vyzkoušel, lehátka, židličky a všechno možný. A jelikož jezdím na ryby taxíkem, protože nevlastním vůz, tak musím koukat na místo, takže mám obyčejný skládací, který mám asi už 5-6 let. A jsem s tím strašně spokojený, protože lehký, rychle se rozebere a nezamírá místo. To je jediný důvod. Aha, proto. Ty si říkal, že máš obvykle, nebo kolem těch 150 docházek za rok. A to je všecko přes noc, nebo to jsou denní vycházky? Jak bys to tady jde o to, že polovina z toho je bivakování, kde jsem jakoby non-stop, akorát, že tady je chytání na Kouřensku pouze do těch 12 hodin a záleží vlastně na období a pak do 10 hodin. Jo. Takže polovinu mám jakoby bivakování a polovinu mám jenom ty denní vycházky, kdy třeba na večer jdu ráno a na večer se vracím domů. Nevím, jestli na mikrofon nebo mimo záznam, tak jsi mi taky říkal, že jsi tady dělal rybářské výpravy. Ano. Nebo že jsi tady vodil lidi po vodě nebo kolem vody. A jak jsi se k tomu dostal? No, dostal jsem se k tomu úplně náhodně, protože jsem zjistil, že plno lidí prostě chce někde zachytat, ale neznají místa, jo. Jelikož na tom Kouřensku tady není tolik těch míst, kde se dá jako dobře chytat. A získal jsem vlastně díky facebookovým stránkám hodně přátel mezi rybářema a rybářkama, tak jsem se jim začal nabízet, že jim tady provedu, ukážu jim ty řeky, oni mi řeknou způsob lovu, jestli přívač, plavana, nebo kapražina. Takhle jsem se k tomu postupně dostal a jezdí za mnou party z celých Čech, já jim vždycky ukážu místo nebo jim pohlídám fleka, protože tady je velká obsazenost, no a pak s nima tady trávím tu dovolenou nebo ten volný čas a vysvětluji jim, kde se dá ta ryba ulovit, na jaký způsob a tak dále. Hele, z jaký největší dálky za tebou přijeli lidi takhle? Z celých Čech, musel říct. Fakt jo? Ze všech koutů. Jo, můžu říct, že jako za mnou jezdí lidi z celé republiky, semka na Kouřensko si zachytat a neznám nějaký velký město, tak by za mnou sem nepřijeli prostě na ty ryby. Hele, a teď se odkopej, jo? Ukážeš jim ty svoje tajné místa, nebo je bereš na ty veřejně známý? Ukazuji jim i svoje jako místa, protože vím, že zaprvé hodně fotím, takže ty lidi poznají na mých facebookových stránkách, na profilu ty místa, ale tam jde o to, že ten člověk neví jak, nezná hloubky,
proud vody, jo, počasí, kdy ty ryby berou, tak se na tu rybu většinou neuloví. Takže s tím nemám problém, takže jim ukazuji, jako by se dalo říct svoje tajný, ale vždycky jim poradím, jak tu rybu prostě ulovit. To jsi vlastně taky zmínil vlastně včera večer, protože já jsem tady s tebou od včerejška už, že tady odsaď spousta rybářů odjíždí s tím, že tady nechytli nic, ano, a že už sem nikdy nepojedou, protože to tady nebere. Co tady ty lidi dělají hlavně za chyby? Podle tebe. První, co je, tak neskoušej vlastně to krmení, nebo chytají prostě na velkou vzdálenost, na špatném místě. Jak já říkám, nejhorší, co je, tak když mají tady úry auta, začnou bouchat třeba s dveřma, jo. No to nesnáším taky, no. Hlasitě se bavit a tady to. A ta ryba prostě odjede a nepřijede na to místo, jo. Já mám třeba zvyku, když jsem sám na rybách, takže chytám pod nohama a tu rybu se nachytám. Ale když jsem s lidma a mluví se, tak vím, že tu rybu nikdy pod těma nohama nechytnu. A takhle ty rybáři právě dělají ty chyby, že prostě tam jde o tu hlasitost. Večer prostě se napijou, dělají bordel, křičí, jo, neříkám, že všichni, ale ta ryba prostě fakt na to, i ten malý kapr na to místo prostě nepřijede. No. Pak vezmou echolot, dělají se na tu vodu a řeknou, ta voda je mrtvá. Letos se mi stalo už několikrát, že jsem tak procházel Kořensko, ptal jsem se těch part rybářských a ty mi řekli, že tady nejsou tady ryby a v životě jsem už nebudu jezdit na to Kořensko. Mm. No, což je jako blbost, protože Kořensko je velice dobře zarybněný revír. To sám potvrdit a obsádka je opravdu veliká, jak jsem řekl, skoro všechny druhé ryby tady jsou. Hmm. Je docela zaráží to, že rybáři fakt u té vody hrozně mlátějí s těma dveřma od toho auta. To nadskočí ryby, když to práskne, tak nadskočí ryby na hladině, že jo, úplně. A jak je člověk zvyklý s tím prásknout, tak s tím každý hrozně vlátí. No, to je úplně jednoduché, to vidět hlavně v létě, když ten člověk má tady to auto a přijde do toho auta a kouká na hladinu a tak bouchne, tak opravdu prostě nějaký průh nebo čtverec 50 metrů a všechno to nadskočí v té hodě. Odvolklejí po velký ryby, prostě ta ryba se lekne. A v tu chvíli prostě už nemá šanci několik hodin tu rybu na tom místě ulovit. Hele, a co lodě tady na Kořensku? Lodě jsou tady hodně velký problém, teď to řešíme. Jo, protože začíná se prostě to Kořensko zanášet. Lidi si koupí čluny, nic proti tomu nemám, ale koupí si mořský motory. Jde o to, že to Kořensko má v průměru nějakých 60-70 metrů a ty lidi se sem prostě nevejdou. Myslím tím, jako nevejdou se sem rybáři, nevejdou se sem plavci, jo, logiaři, jo, a další lidi prostě nevejdou se sem. A stačilo by jenom, aby navzájem se všichni respektovali. Rybáři, aby nepřeházovali řeku, pak nenadávali, že jsou utrhlí, a logiaři, aby prostě jezdili slušně, jo, trošku respektovali rychlost a to, že jsou tam i koupající lidi, aby se tady nestalo jako neštěstí, co se stalo na Orlíku, aby tady pak někdo někoho zabil. Hmm. Jo, takže se snažíme prostě proti tomu bojovat, udělat petice, aby se tady omezila ta rychlost, ale jde i o to, rychlost, aby se omezila, jo. Aby se tady omezila rychlost, jo, jako by ty lodi nevadí, jo, ale jde o to, že ty lodi, jak jezdí rychle, tak třeba jsme rybáři, co máme klasický čluny, třeba kovový nebo dřevěný, a máme je zaparkovaný a takhle se ten člun projede, tak automaticky nabere vodu a ty naše lodě jsou potopený. Jo, to je jeden z důvodů, proč jsem se já třeba zbavil rybářské pramice, protože jsem měl kvůli tomu věčně pod vodou. Jo. No tak to je na tom úzkém korytu, to je vlastně pravda, že na tom Orlíku ty vlny se roznesou, no, že jo, tam to u břehu není asi takový příboj po průjezdu takový lodi, i když teda přiznám, že letos v létě, co jsem tam na Orlíku viděl, tak to, jakože tam jezdím od dětství každý rok a letos se tam byl, já nevím kdy, u Orlický vody jako takový jsem hodně, ale ten provoz lodí na přelomu července a srpna, kdy jsem tam naposledy byl, tak já jsem nevěřícně koukal prostě na tu hladinu, kolik se tam toho pohybuje, rychlý čluny mezi hlavama lidí, kteří tam plavou, a lidma na paddleboardech, který to tak ustojí, to vůbec, že kolem projel obrovský rychlej člun. Takže chápu asi, že tady na Kořensku, na takhle malý vodě, tohle to řešíte. Nevím, jestli tohle to někdy bude i na Orlíku, nebo jestli, jak je to s těma regulema, já tu lodní dopravu neznám vůbec. Co se musí stát ještě, aby to někdo jako přibrzdil tohle to trošku. Tady jde, třeba jsou ty vodní skutry, jo, tak na Orlíku a nebo na Hruškovské přehradě už jsou udělány speciální dráhy, kde smí ten vodní skútr jet neomezenou rychlostí. Je tam na plný petky. A tam je to v pohodě, jo, ale tady na tomhle malinkém revíru prostě ten člověk jede, za kým nemá žádný omezení,
A ono by ani o to tak nešlo, jo? Ale oni nerespektují vlastně tu bezpečnost. Jo? Zaprvé můžou se zabít oni sami, ale nejhorší je, že ty plavce, když fouká vítr, tak tu hlavu toho člověka, který se to úplně nevidí. Jo? A je to jenom otázka času, kdy se stane to neštěstí. A pak teprve se začne to omezování. Proto by bylo lepší se všichni dohromady domluvit, co užívají vlastně tu vodu, která je všech, nejenom rybářů a loďařů. Domluvit se, dát si nějaký pravidla a pak by nebyl problém a všechno by fungovalo, jak by mělo a bylo by všechno v pořádku. No, jasně, no. Co plachetnice, ty jsou tady taky? Plachetnice jsou tady taky, ale jich tady málo, jo. Jenom výjimečně. Ono je to malý. Výjimek, jo. Většinou tady jenom projíždí třeba z té Vklidské přehrady, berou to přes to Kořensko na ten Orlík a jsou tady jako vzácnost plachetnice. Hmm. Na plachetnici je to tady opravdu jako fakt opravdu malinký, protože to má nějakých, já nevím, jsem si tak přesně jistý, ale myslím, že 120 hektarů má celý Kořensko, co tak, se týče na rozlohu. Tak to opravdu není moc. No a ještě, když teda odbočíme od tohohle z toho a koukám tady na ten tvůj stojan a na ty pruty, jak často střídáš tuhle výbavu? No, abych řekl popravdě, tak co se týče výbavy rybářský, jako prutu a navijáku taky nestřídám. Protože jsem si koupil takový, který vím, že mi vydrží celý život, ale než jsem se k tomu dopracoval, tak by se dalo říct, že jsem si kupoval nové věci každý rok a postupně od těch obyčejných jsem se dostal až na ty top věci a dneska vím, že už mi to vydrží do konce života. Ale začátky byly takový, že každý rok jsem si něco koupil, zničilo se mi to, rozbilo, rozlámalo, tak další rok jsem si koupil nový a takhle jsem pokračoval postupně nahoru a jsem se začal kupovat lepší a zjistil jsem, že to nemá smysl takhle to střídat často, ale jsem si koupil to nejlepší a vím, že tohle prostě už mi zůstane do smrti. Mm-hmm. Vím, že jsme spolu hodně řešili už v minulosti různě po Facebooku, po internetu, jak hodně jsi se zajímal o to, jaká mám ten napsaný článek, jak ryby vidějí barvy, protože to jsou informace, které já jsem čerpal od Petra Svatka, což je pedagog na Třeboňské rybářské škole, ale vidím tady ty tvoje svítivý ty kmenový šňůry. Tak co si to dobře pamatuju, tak tohle je pod vodou docela jako dost to hluboko docela, vidět. To je docela a je to tady mělký, no. Co jsi říkal, tak jak jsi došel k tomu, že máš tady svítivou šňůru? Tak to je ta svítivá šňůra. Je obrovský problém, co se týče rybí oka, protože ta ryba opravdu, jak říkáš, jakoby to vidí ten vlastně velice dobře a řeším to, dneska to teda nemám. Jo, protože hlavně chytám na večer, když je tma, tak už ten problém není, ale přes ten den to řeším tak, že dávám většinou šokový návazec v délce 2x až 3x prutu a tím pádem ona ten vlasec nevidí. Jo, jo. Ale pořídil jsem si ho kvůli tomu, jak je tady velký provoz a všechno a jsou tady vásky jako stulíky, tak já vlastně díky ty barvě toho vlasce vidím perfektně, kam ta ryba jede. Čili jeho vlastně bych to jako neuhlídal tu rybu, aha, jo, tak to je jediná výhoda a vidí to i ta loď, jo, jak to svítí, tak většinou ten vlasec vidí, jo, takže mi přímo to nezajde. Ale co se týče opravdu ty viditelnosti vlasce, tak je extrémní a říkám, pokud to není nějaká velká hloubka, ale nějaký 1,5 až 2 metry, tak opravdu ta ryba ten vlasec vnímá dobře a nebejt tam nějaký návazec, tak ta ryba prostě většinou nezabere. Jo. Dobré, protože jsi říkal mi tady, nebo ty to máš nahozený tady na zatopenou louku, kde není snad pomalu ani metr vody. Nebo kolik, tak mě to zarazilo tohle to, a v tuhle chvíli, když na to tady koukám. Tak je no to a, problém. My jsme se tady o tom bavili i včera, protože před náma je tady veliký výhled na nebe, bavili jsme se tady taky o počasí. Co jsi tady zažil? Zažil jsi tady něco nebezpečného? Jak si nedokvedu představit, že tady na mě z tohohle prostoru, co je před náma, vletí bouřka, to bych zdrhal. U nás já jsem docela schovaný za kopcem, za strání velikou, takže to tam tak jako nefouká, maximálně tak stromy nahoře. Ale tady seš vystavený tomu uragánu úplně jako čelem. No, jelikož jsem vlastně na otevřeném místě, které směřuje směrem na západ, takže když začne od západu bouřka nebo cokoliv špatný počasí, tak tady záleží na kvalitě těch věcí. Základ je bivak, jo? Protože už jsem tady zažil takové extrémy, že všechny bivaky a přístřešky tady odlítly a několik desítek metrů daleko. V loni se mi třeba například stalo, že byl jsem tady s partou z Mladé Boleslavy. Přišla taková špatná, jak bych to řekl, prostě přišly kroupy, rozmáklo mi to věci, jo, kroupy mi zničily prut a další vybavení. Klukům všechno odlítlo a teda byl schovaný za stromem s bivakem, takže mě bivak jako zůstal, ale říkám, tady to, kdo nezažil a nezná, je to hodně nebezpečný. Zažil jsem tady i několik úderů od bouřky, blesků, dokonce mi jednou uhodil i do prutů. Jak dopad prut? Byla to pavoučina, jako ne pavoučina, jako cukrová vata. Do půlky prutu jsem z toho měl, dalo by se říct, cukrovou vatu,
baterky mi z toho vystřelili, to mi zničilo bivák, to jsem tady byl s přítelkyní. A od té doby, když je bouřka, tak u prutu už se nezdržuju, protože jsem zjistil, že opravdu to tu bouřku. Je to ležící hromospod tady, že jo? Mám z toho obrovský strach, protože jsem tomu nikdy nevěřil, ale zažil jsem to na vlastní kůži, že mi opravdu těch prutů uhodilo a už bych to zažít nechtěl. Já jsem viděl pár fotek na internetu, jak ten prut vypadá, je to jak klubko Chemlonu. Ano, jako cukrová vata. Jak cukrová vata. Ale taky jsem nezažil, jsi první, kdo říká, že teda mu udeřilo do prutu. Vlastně v minulém díle podcastu jsem mluvil s Jirkou Skopex-Majerem. Toho zase bouřka pořádně pomuchlala na Mlýnské nádrži. Ten byl taky rád, že z toho vyváz zdravej. A taky říkal, že se jako hodně změnil ten přístup k té bezpečnosti. Máš nějaké vyloženě svoje bezpečnostní opatření, přes který nejede vlak? Jako třeba Jirka tady mi říkal, jo, že prostě pokud fouká velký vítr nebo něco takového, tak prostě nejde na tu loď na vodu, i kdyby prostě cokoliv se dělo. Ano, máš nějaký něco, co ano, dodržuješ vyloženě? Základ je, jak říkal ten tvůj kamarád, tak rozhodně za bouřky a za větru bych nešel na loď. Jo? Ale co jako dodržu, tak pokud to jde, tak když jsem takhle dlouhodobě u té vody, říkám, většinou jezdím od měsíce a díl na tu výpravu rybářskou, tak nikdy, snažím se prostě nikdy nebejt s bivakem po stromama, protože jak začne vítr nebo bouřka, tak se může stát, že spadne obrovská větev a ten bivak, už jsem tady několikrát zažil u jiných lidí, ne u sebe. Jsou tady špatný terény, jsou tady skály, na kterých rostou akáty, když začne hodně pršet, foukat, tak padají z těch skal, dalo by se říct, jako malý osobní auto, takhle obrovský balvany. Jo, takže zase není to tak bezpečný úsek, záleží, kde ten člověk bude, ale každopádně se vyvarovat velkým stromům, jo. To jako můžu říct za sebe, není to dobrý nápad, pod těma stromama bejt. Když si něco spadne, zničí to bivák, to ještě jde, ale může to poškodit lidský zdraví a to si myslím, by se mělo hlídat a dávat na všechno pozor. Hele, k té bezpečnosti ještě, jo. Lidi taky hodně a u té vody často pořádají různé večírky a tak dál. Mě už kolikrát napadlo taky, že rybář je hodně třeba daleko odjetej někde lodí nebo něco takového. A tam, když se mu něco stane, tak se k němu jen tak někdo nedostane, že jo? To je pravda. Funguje tady na Kořenskou vodní záchranka? Ano, funguje tady. Záchranáři tady jsou, jezdí tady i říční policie, jako na všech přehradách. I na tomhle malém... I na tom Kořensku, protože jsou tady někdy i stížnosti, jak na loďáře, tak i na rybáře. Hmm. Takže si myslím, že jako to Kořensko je dobře hlídaný. Co se týká jeho záchranných složek, tak si myslím, že tady není problém. Hodně často tady trénujou, cvičí, takže to má, jako by se dalo říct, revír pod palcem, což je dobře. Pak bezpečnost a všechno a ochrana přírody a další věci a vody, tak to zase mají na starosti rybářská stráž, která Kořensko, bych řekl, co jsem takhle jezdil, tak je nejhlídanější revír, protože třeba za tom Kořensku se mi stalo už několikrát, že jsem měl třeba 3 kontroly za den a tohle jenom schvaluju, prostě si rybáři tu vodu hlídají a je to dobře. Co je tady hlavní, nebo tvoje tady hlavní rybářská specialita, co, jak ty tady nejradši vůbec chytáš? Jako když mám čas, tak jako co se mi tady nejvíc líbí, tak je lov bolenu, jo. Někdo prostě na tu rybu nadává, ale mně se u bolena líbí, že to je strašně chytrá ryba. Není problém chytnout malýho bolena kolem 30-40 cm, jo, takovou rybu každý chytne. Ale už chytnout bolena, který má 70-80 čísel a nahoru, tak už je opravdu umění takovou rybu přeskýt, jo. A hlavně hodně lidí na tu rybu nadává z několika důvodů. Za prvé, že je přemnožená, což v tom problém nevidím, protože ta ryba prostě viditelná, poněvadž je to hladinová ryba, tak dává o sobě vědět. A tím pádem ty rybáři neznalí začnou uvádět, že je přemnožený. A takový kapr není u hladiny většinou, takže není vidět. Zase nadávají, že těch kaprů je málo. Přitom jich je tam zdaleka nejvíc, že jo? Přesně tak, jo. Takže jsem se začal zaměřovat na lov těch bolenů. Nejradši je chytám vlastně na plovoucí nástrahy, jako boblery, popy a tak dále. A trvalo mi to nějakých, já nevím, dalo by se říct 4-5 let, než jsem se tu rybu naučil prostě přelskýt a chytnout jí. Tak to je první ryba. No a který, co je tvůj fígl na toho bolena? Jakákoliv plovoucí nástraha, bober, pop,
to je ten fígl, protože to je jediný, na který se... A rychle vedená, že jo, předpokládám. Samozřejmě je rychle, ale tam jde o to, že prostě to je takový způsob, že člověk tam hodí stokrát tu nástrahu a řekne si, ne, už to nepůjde, už na to chytat nebudu. A po 101, když tam to člověk hodí, tak najednou padne mezi těch nohou rána a je tam. Takže seš ten, který prostě věří tý jedný navlečený nástraze, a takže nejseš ten, který co pět minut zkouší. Ne, tam jde o to... Barvu, velikost, ne, no tak... Tam jde hlavně o to, o ten tvůj výzkum, co si vlastně dává ten blog, tak to mi hodně pomohlo, protože tam se jedná o ty barvy. A rybí oko vidí velice dobře, dalo by se srovnat u některých druhů ryb jako lidský oko možná ještě líp. Ale hlavně ryba dobře vnímá barvy, jo? A vnímá i zvuk. Jo? Některý ryby ten zvuk láká, některý je plaší a zrovna ten bolen, ten si vybírá obě tyhle věci. On si vybírá rachot, takže zvuk a barvu. Jo? Pak jsou nějaké různé doplňky, jako jsou pírka a tak dále, ale to je kvůli tomu zvuku, jo? Protože každý přidaný materiál k nástraze by nám na teda vytváří pod vodou zvuk. Jo? Ale zase člověk musí vědět, kde se chytat, protože na klidné vodě, kde není proud, zase ty zvukové nástrahy prostě vadí. Ty ale tam, kde je ten proud, je to čistě jenom můj názor, jo? Abyste si nemysleli, že prostě jo, to tak není. Jo? To jsou moje zkušenosti. Ale říkám, někdo bude myslet, že to je jinak, ale moje zkušenost je taková, že když jdu na řece, kde je velký provoz, jo, jako lodě, most, kde hučí auta a tady to, tam si můžu dovolit tu zvukovou nástrahu a mám na to obrovský úspěchy. A jedno, jestli to je prostě dravec takový, nebo vokou, sumé, cokoliv, prostě na tom úspěchu. Ale když přijdu na Kořenskou níž, použiju tu samou nástrahu, tak se prostě na ní nechytám, kde je klidná voda. Jo, podle toho jsem to nějak vydedukoval a zjistil, kde, co, jak si můžu použít zvukovou. A co ty barvy teda? Je něco, co si myslíš, že na co si zvlášť u těch bolenů, na co si přišel s těma barvama? No to zase byl ten tvůj výzkum, tam jsem přišel na to, že prostě do určitý hloubky, tak si přesně nejsem jistý, tak ryba dobře vidí spektrum té růžové barvy, ale jakož třeba s Natejnem ta řeka většinou je mělká, tak jsem zkoušel podle těch různých statistik zkoušet ty barvy a dospěl jsem k názoru, že do malé hloubky největší úspěch má růžová barva, to záleží taky na období, a pak vlastně, když je podzim, ta kombinace černý a stříbrný, jo, ale třeba ta černá barva je dobře a modrá, tmavě modrá je se vnímaná ve velkých hloubkách, člověk by si řekl, není to lesklý, nemá to barvu, tak ta ryba to nevidí a právě, že ta ryba to vidí dobře, takže velká hloubka, čím větší hloubka, tím tmavší používám, čím menší hloubka, tak tím výraznější barvy. Jo, ale zase musím dát takovou barvu, aby to nepašlo rybu, to znamená, že když ta nástra bude úplně stříbrná, a nebude ta voda kalná a ta voda bude mít malou hloubku, tak naopak člověk by si řekl, imituje to rybičku, je to stříbrný, chytne se na to ten dravec, ale já mám takové zkušenosti, že čím se to leskne v malý hloubce, tak většinou toho dravce na to neulovím. Vážně jo, no vidíš to, já jsem vždycky používal takový ty maličkatý plandavky, už jako kluk, ze lžičky vyrobený kdysi, že jo, nebo ze zátek od piva vohnutý. Tak zrovna do těch mělkých vod jsme vždycky používali to nejblejskavější, co bylo. Nevím, já mám zkušenosti třeba na tom Kořensku takový, že čím ta voda je čistější a ta věc se víc blízká, tak prostě mám malý úspěch, jo. Ale když ta voda je kalná nebo silně zarostlá, kde je tráva, tak tam bych jako zase mohl uvést, že je dobrá, ale jinak prostě do čistý vody se snažím dávat takový spíš ty neutrální barvy, aby se co nejméně leskly. To je moje zkušenost. Pořád tady sedíme u té vody, moje oči pořád jedou po hladině, tady je fakt zvláštní to, že to, ta hladina tady neobvykle, jako na mě, co znám, tak je neobvykle živá. Je tady, to bude asi tím, jak to tady není hluboký, tak u nás třeba řeka má 2-2,5 metrů a tolik se tam toho na té hladině vůbec neodehrává a natož takhle uprostřed teda, jo. Tady jde o to, tady že... je to opravdu zajímavé. Tady jde o to, že ta řeka je strašně dobře zarybněná, jo. A vlastně vtýká sem lužnice, která bere vodu z rybníků a je to asi můj názor a já si myslím, že plno těch ryb při těch výlovech prostě uteče z těch pánví rybničních, dostanou se postupně do té lužnice a přes lužnici ty ryby teoreticky mají šanci se dostat do toho Kořenska. Takže proto jako myslíš se... přes Novou řeku a tak dál, co, je, co napájí rybníky? No, jo? To jsou přípojky vlastně pak z rybníků a tak všechno teče vlastně do lužnice. A postupně ty ryby se dostávají přes tu lužnici až semka dolů. Jo, je to můj názor, ale myslím si, že tak to je. Jo, zaprvé ta voda je strašně uživná, jo, protože je to vlastně revír, který je docela, aby se dalo říct, dobře zarostlý břehy všechno. Ryby mají tady skrýše, mají tu hodně míst, kde se můžou ty ryby množit, jako stulíkový pole,
různý převisy od stromů, od břehu, jo, takže mají ty ryby tady strašně moc ukrytů a myslím si, že to taky dělá hodně. Je pravda, že teda kam oko dohlídne, tak vyloženě břeh lemujou obrovský stromy, vlevo, což je běžný, tady nějaký olše nebo co vidím, vpravo to je jeden dub vedle druhýho. Včera i dneska jsme se vlastně o těch dubech a o těch žaludech bavili. Co jsi tady vypozoroval s těma žaludama a s těma dubama tady? Řekni to. Tak, začal jsem chytat pod těma stromama, protože tady u toho břehu... Bezprostředně pod nima, jo? Tak jsem začal chytat pod dubama a zjistil jsem, že přímo pod těma dubama ty ryby berou mnohem víc, než na jiných místech. Tak jsem potom začal pátrat a furt si říkám, proč zrovna pod dubama. No a postupem času jsem zjistil, že z těch stromů padá vlastně, žaludy padají a ty ryby to žerou. To chci ještě udělat o tom video. Chci si tak zařídit kameru, kterou dám pod vodu, tam dám hromadu těch žaludů a budu pozorovat, jestli opravdu ta ryba tam najde, jestli to funguje třeba se jako tykří ořech. Ale podle mého názoru, zkoušel jsem to i v akváriu u ryb, musel jsem teda ty žaludy dát na menší kousky, tak nebyl problém a ta ryba to žrala přirozenou. Co je to za rybu v tom akváriu? V akváriu chovám teď jenom české karasy, ale dřív jsem tam měl kapříky a jedný kaprovitý ryby plevelný, ale tak všechny tady ty věci, i když jdu na ryby, všechno, co najdu v přírodě kolem vody, tak to testuju v akváriu a chci vidět, jak ta ryba to žere, jak se k tomu chová. A takhle jsem vypozoroval plno věcí z přírody, odřáz, různý plody, co padá do vody. Že je to fakt opravdu přirozená nástraha a jiná mnada pro tu rybu a dá se na to chytat. Takže ty karasy snědly ty žaludy? Ano, snědly, musel jsem je teda nakrájet, protože neměli tak velkou hubu, ale neměla ta ryba s tím problém a krmil jsem to jeden čas tady tím a zjistil jsem, že asi to bude i dobrá nástraha, jak i návnada. No a já jsem se tě sice sam na to ptal mimo záznam, zeptám se tě i teďko, zkoušel si to dát teda někdy pod háček? Nebo... Já jsem to zkoušel dát pod háček, mně se na to osobně ryba nepovedla, ale měl jsem tady u sebe kamaráda, který to zkoušel a těch pár malých kapříků na to ulovil, proto vím, že ten kapr prostě 100% ten plod žere. To jste tam dávali i s tou šlupkou nebo jenom samotný jenom, to jádro? Jenom to jádro, jenom ten vnitřek. A to se rozpadá jako burák na jako dvě půlky, že jo? Je to jako burák, jo. Musí se to napíchnout. A musí jít zralej teda předpokládá. Musí být zralej, protože zbíraný když je zelený, země, když je zelený, to jsme taky zkoušeli, tak on většinou plave, on se nepotopí. Aha. Takže jsme zkoušeli dávat ze šlupkou, s napraskou šlupkou a pak jsme začali dávat ty kousíčky. Takže kamarád, s kterým jsem byl, ten to má vyzkoušený, ryby na to nachytal a já teď přemýšlím, že do budoucna, co až budu vyrábět koule, zase si nějaký nový pro sebe, takže to pomelu a prostě zkusím to do těch přímestí koule, protože ta ryba to cítí, je to přirozený. A třeba to bude mít úspěch, uvidím. Nebude, ale za zkoušky nic nedám a zkoušet to budu. Tak teď upřímně říkám, že jsi mě teda úplně navočkoval, protože já na tom mým místě na Otavě, přímo na druhém břehu, je obrovský dub, pod který já neustále házím kde co, samozřejmě tam taky, bo tam teď chytám ryby, ale v životě by mě nenapadlo voloupat ten žalud. No, já jsem navočkoval, takže jen co to půjde, tak to zkusím. Půjdu si tam ty žaludy nazbírat. Můžu doporučit vyzkoušet. A volopu si ho a dám ho normálně pod háček. Ano, ano. Můžeš to zkusit s tou šlupkou, jo. Já jsem ještě nezjistil, co se stane, když se třeba povaří jako tyhří ořek, ale říkám, dobrou se to mám v plánu, vyzkoušet to udělat krmí směsi jenom pro sebe, jak to v té vodě bude fungovat, ale myslím, že asi s tím nebude problém, že to bude dobrý. Jako logicky, já jsem to taky tak vždycky bral, že pod stromama se ty ryby budou zdržovat, protože z toho stromu tam padá kde co ty ryby žerou, že jo? Ano. Od různého hmyzu až přes teda nějaký plody nebo něco, co ulpí na tom listí a padá do vody. Ale ty žaludy, jako lidi zkoušeli různý, že jo, bláznivý věci napíchnout na háček nebo dát pod háček, to už je jedno. Ale to jádro toho žaludu, to je třeba jako, to se mi líbí, já to fakt zkusím. Já to můžu jen co to půjde, tak to zkusím. Já teď si právě si taky nazbírat, chci to zkusit povařit, udělat z toho ty směsi. A nejdřív to vždycky zase samozřejmě otestuju v akvárku, abych věděl, že ta věc je účinná, protože takhle jsem zkoušel různý řasy. Upravovat, jo, osušit, vysušit je, pak je přidávat do krmení a s tím mám velice bohaté a dobré zkušenosti, třeba ta řasa, jo, to už mám vyzkoušený, funguje. Pak co je dobrý? Jaká řasa? Řasy, co rostou normálně ve vodě, vodní řasy. To je ten vlas dlouhý, jo. Mluvím, rostou třeba na jezu. Jo, to bahínko. Nebo přesně tak, taky bahínko to je. Roste to třeba na potopených větvích. To, co se pod jezem chytá, no, normálně na háček. Dokonce výrobci koulí
to používají na výrobu, buď to v tom obbalujou, nebo to přidávají přímo do těch koulí. Říká, já to mám zkoušený a asi hodně tady posluchačů a rybářů to zná, že když si třeba jako děti, tak to přidávali na háček, tomu se říkalo bahinko, chytalo se na to a mělo to úspěch, takže já se řídím věcma, co roste u vody, že je dobrý. Zkoušel jsem, testoval jsem třeba z jeřabiny, nechtěl jsem tomu věřit, ale s tou jeřabinou už je takový velký problém, že se musí rozvařit, do něčeho se přidat, protože ona plave. To jsem nevěděl. Takže jsem si přinesl pytel jeřabiny na zakrmení, ale pak jsem zjistil, že se s ní dá dobře krmit třeba ve stůlkových okách, kde je klidná voda a tam to neodplave. No, a to můžu taky doporučit, ty amury nebo ty menší ryby. Jeřabiny, to. Ano, jeřabiny. Vlastně na podzim už nejsou žádný špendlíky, no. Třešně, švestky, ty už jsou buď snědený nebo spálený, nebo právě kvasej na přepálení. Takže ty jeřabiny takhle se dají použít taky, jo? Dají se použít, starý rybáři. A chytil jsi na to něco? Chytil jsem na to docela dost ryb, ne teda veliký, ale zase, slyšel jsem to na doporučení starých rybářů, který chytají tady na Kořensku. Takže říkám, všechno, co roste u vody, tak já zkouším. A vyplaklo se to, říkám, zase jsem byl v začátkách, nevěděl jsem, že to plave, takže jsem pak to musel házet přes ty stůlíkový oka, kde to zůstalo, ta ryba tam najela. Vytáhl jsem na to i pár amurů, netra obrovských, a do budoucna mám v plánu taky udělat nějaký pokus, prostě to rozvařit, jo, přidat to do nějakých směsí. Nebo do nějakého těsta, že jo, by se to nechalo přidat. Ano, ano. Jo, takže všechno, co roste. A byly to syrový nebo vařený? Já jsem měl právě syrový, proto říkám, že plavali, jo, ale nevím, jak dopadnou, když se povaří, jestli se potopí nebo ne. Já jsem měl syrový, naházal jsem na tu vodu a plavalo to, což jsem právě nevěděl, já jsem si, že se to potopí. No, ale jak říkám, můžu doporučit všechno, co roste kolem vlastně té vody, který by se na to naučený, jo, třeba tady na Kouřensku je plno stromů, jo, špendlíků kolem vody, a třeba z té kvalitě se nám stalo, že jsme to koukali, když ty plody plavaly do té vody a nachytali se tam opravdu velký, krásný ryby, ne já, ale kolegové, takže všechno, co tam roste, takže to funguje, jo. A říkám, chce to zkoušet a pak to přinese prostě i velkou rybu. Je pravda, že sám jsem tomu jako jeden čas docela podlehnul, protože na ty návnady nebo vůbec to krmení dá se koupit v současnou chvíli, vlastně co tě napadne, je toho obrovské množství, přitom se často stačí jako rozhlídnout jenom podél té vody, což třeba mi říkal jednom z těch úplně úvodních dílů David Havlíček, že jo, vláčkař, závodník, bývalej extraligovej, tě stačí i na naprosto nezajímavým úseku, stačí, aby byly nad vodou netýkavky a už ví, že hnedka může házet pod ně, jo. Má to sladký květy, střílí to semínka, přesně, že jo. A to stačí si jakoby pořádně všimnout toho, co je kolem té vody. A je to samozřejmě pravda, úplně ta umělá výroba těch nástrah, vlastně lidi zapomněli se, mi to tak někdy přijde a já sám jsem to taky tak dělal, prostě člověk koupí něco a mrskne to do vody a vůbec nepřemýšlí nad tím, nad těma přírodníma souvislostma. Hele, je tady na Kořensku nějaká jedna ryba, která ti utkvěla vyloženě, nějaký úlovek, na který vzpomínáš? No, jedna ryba tady je, kterou jsem chytl, ale jak říkám, jo, plno lidí mi to nevěří, tak je to hlavatka, když si jako starý rybáři nebo lidi, kteří se věnují opravdu dlouho a mají ty známosti v rybářském svazu, tak ví, že opravdu ta hlavatka jednou sem přišla, ale pak přišly velký povodně a všichni rybáři a lidi, co se tady o to starali, tak říkali mi, že ta ryba sjela prostě do orlíku, prostě, že tady není. A mi se povedlo, už je to nějaký rok, tady chytnout malou. Nechal jsem si ještě ověřovat, aby opravdu to nebyl nějaký druh, nějaký obstruha, jo, nějaký okřížený s něčím. A opravdu ty lidi mi potvrdili, že to je malá hlavatka. Ptal jsem se přímo pána, který tady nasazoval, jestli je to možný, a ten mi potvrdil, že 100% ta hlavatka se tady musela vytřít. Myslím si, že tady je, nebo jestli tady ještě jsou, tak jsou to fakt kusy v jednotkách, ale jestli jsou tady ty mateční, tak si myslím, že to je nechytatelná ryba, ale já furt věřím a doufám, že jednou se mi povede tady ta veliká. Kořenský tajmen. Zatím jsem ji tady neviděl, nechytal jsem ji, ale mám to prostě ověřený, že prostě tady je ta ryba. A čekám na ní spoustu let, ale věřím, že jednou se mi povede tady. No a na závěr našeho rozhovoru, Tondo, mám pro tebe jednu takovou, no možná, filozofickou otázku, jo. Kdyby si měl tu zázračnou moc a mohl na český rybařině cokoliv od zítřka změnit, co by podle tebe si zasloužilo nějakou změnu, nebo co by si ty udělal? No, každopádně
víc bych tu vodu chránil, protože co se mi na té vodě nelíbí, je, nechci teda se dotknout těch lidí, protože nejsou všichni takový, ale nelíbí se mi ty lidi na těch lodích, který prostě jsou odpadky, celý ten pytel a hodí to do vody. To jsi viděl? Já jsem to viděl několikrát na vlastní oči. A pro Krista pána. To je, proto já jsem zásadně tady proti těm rychlým člunům a tak dále. To je věc, která mi obrovsky vadí. Ale pak jsou tady takové neschody, že se to svádí na rybáře a tak dále. Samozřejmě ne každý rybář je slušný. Tak tohle, co bych chtěl změnit u té vody, aby ty lidi po sobě uklízeli ten bordel, aby pro každého dalšího příchozího rybáře nebo člověk, který se jde jenom odpočinout k vodě, nemusí to být ani rybář, jo, prostě zaplavat si, tak viděl vždycky, že po všech tom místo, kdo tam byl před ním, je čistý. Tak a to bych chtěl doporučit i všem, pokud to půjde, tak si to po sobě opravdu uklízejte, jako to dělám já. A já to spousta lidí, protože opravdu to není hezky, když člověk přijde k té vodě, na zemi je samý papír, samá sklenice, vajgl, víčka od piv, nevypadá to prostě dobře. To je asi tak vše, co bych sem řekl k té vodě, co mi opravdu vadí a chtěl bych to změnit. No, skvělý. Tondo, já ti hrozně moc děkuju za krásný povídání o Kořensku. Ještě tady s tebou budu ještě nějakou hodinu, tak doufám, že něco chytneme. Během povídání jsme štěstí neměli, aby se nám tady rozezněli hlásiče. Měli jsme k tomu místo toho stíhačky a vedle tady auta a nákladňáky, tak snad to všecko bude slyšet. Ještě jednou moc děkuju a zase někdy ahoj. Já taky děkuju za příjemný rozhovor a ahoj. Díky, že jste poslouchali můj podcast a těšte se na další zajímavé hosty. Petru vzdar a ať to bere. Podcast Rybo.cz můžete sledovat a poslouchat na iTunes, Spotify, YouTube, SoundCloud a dalších platformách pro poslech hudby a mluveného slova. A nezapomeňte dát odběr.